Ať přijedete do Olbie z jakéhokoliv směru, pokračujte na Golfo Aranči po Strada Panoramica. Poté uhněte doprava a pokračujte po Spiaggiasos Aranzos. Pojedete přibližně 1 km. Odbočte doleva a pokračujte rovně. Mírně doprava, upozorňujeme, že tato cesta je s omezenou průjezdností. Pokračujte a dorazíte do cílové destinace, zde zaparkujte. Z parkoviště sejdete dolů pěšky a přijdete ke kanceláři, kde se vás ujmou průvodci. Domluvíte se základní angličtinou. Pro skupiny nabízíme průvodce v češtině. Pokud jste si zakoupili výlet na pozorování delfínů, povinná je plovací vesta. Pokud pokračujete v plavání a šnorchlování, kromě vesty vám zapůjčí plavecké brýle, šnorchl a ploutve. Vyplouváme směrem k ostrovu Figarolo. Na cestě nás doprovodí průvodce a kapitán lodi. Zde se nachází sádky na chov ryb, což přitahuje delfíny hledající potravu. Plavba trvá jen několik minut a šance na pozorování delfínů v jejich přirozeném prostředí je nezapomenutelným zážitkem. Něco více k oblasti. Isola Figarolo, malý ostrov Figarolo se nachází v zátoce Golfo Aranči a je známý svou nedotčenou přírodou. Na ostrově žije komunita muflonů, které lze často spatřit na útesech. Na konci léta zde můžete vidět volavky popelavé odpočívající na svazích ostrova. Cala Moresca, tato zátoka s křišťálově čistou vodou se nachází na začátku stezky vedoucí na vrchol mysu Capo Figari a Punta Filasca. Zátoka je známá svými azurovými vodami, které jsou obzvláště krásné ráno, když je slunce osvětluje. Pokud jste se s námi vypravili na pozorování delfínu, přibližně po 90-minutové intenzivní projížďce a pozorování se vrátíte zpět do doků. Pokud si jedete s námi zaplavat a zašnorchlovat, tak se přesuneme do řecké zátoky. Nezapomeňte si sebou přinést plavky, ručník, sluneční brýle a opalovací krém, abyste si mohli výlet plně užít. Na závěr tohoto nezapomenutelného výletu se vrátíme zpět do přístavu, plní nových zážitků a s krásnými vzpomínkami na pozorování delfínů a dobrodružství u ostrova Figarolo. Tento výlet nabízí další poznatky o kráse Sardinie a mořského života. Těšíme se na vás na palubě a na společné objevování tohoto nádherného koutu Sardinie. Není vhodné pro děti mladší 3 let. Děkujeme, že jste si vybrali právě nás a doufáme, že si užijete tento výlet stejně jako my. Kouzlo přírody nikdy neomrzí. Těšíme se na vás na palubě a na společné objevování nádherného koutu Sardinie. Pro rezervaci a další informace navštivte naše webové stránky. Budeme se těšit. Děkujeme, že se díváte.